odloučení z šátky 9. třídy. Vítám mezi námi pane starostu Daniela Fichnu, poprosím o potlesk. A pana místostarostu Stanislava Bartuska. Milí žáci, děvčata a chlapci z 9. třídy, vážení pedagogové, rodiče a hosté. Jsme velmi potěšení, že vás můžeme přivítat v našem kulturním centru u příležitosti rozloučení žáků se školními léty, které prožili v naší základní škole, a zároveň děkujeme s panem místostarostou za pozvání k této slavnostní chvíli. Milí deváťáci, dnešním dnem, tedy ukončením povinné školní docházky, vám končí jedna z etap vašeho života, na kterou člověk vždycky velmi rád vzpomíná. V této chvíli pravděpodobně zažíváte pocity radosti, že můžete vyletět do světa spod ochrany křídel rodičů a školy. Po prázdninách nastoupíte do nových škol a učilišť. Život vám přinese nový rozměr, ale zároveň bude po vás požadovat plnění nových povinností. Pevně věříme, že jste na vaši cestu do světa dobře vychováni a připraveni. A pokud někdy v koutku duše ucítíte trochu stesku po naší obci, po domově a kamarádech, tak vězte, že doma v naší vesnici se s nimi zase někdy sejdete a rádi zavzpomínáte na společně prožité chvíle ve školních lavicích. Milí žáci, děvčata a chlapci, přejeme vám, abyste si brzy zvykli na nová prostředí, nové lidi a nové úkoly. Mějte hodně zdaru v novém období vašeho života. A do dalších let života vám přejeme všechno dobré, hodně štěstí a zdraví. Přejeme vám i odvahu a vytrvalost, aby vás zvolené studijní obory bavily a naplňovaly uspokojením a abyste v nich dosáhli úspěchu. Doufáme, že nezapomenete nikdy na naši obec a že se sem budete rádi vracet. Děkuji. Taky bych vás chtěl všechny tady přivítat. Můj dík patří hlavně všem rodičům. Samozřejmě netuším, co jste si říkali doma, co si o mě myslíte, ale vzhledem ke mně, jste se chovali i pěkně, proto jsem se mohl starat o svou práci a nemusel řešit nic vážnějšího. A teď vám, moje hvězdy. Nastal konec školního roku, konec povinné školní docházky, konec 9. třídy, konec společného soužití skupiny mladých lidí, kteří se sešli 1. září 2012 v jedné třídě. Zpočátku velmi nesourodý kolektiv se postupem času změnil na pohodovou a fajn partu, která zaslouženě prožila debatu v klidu a pohodě, i když většinou online. Každý ve třídě má své nezastupitelné místo, je potřebný takový, jaký je, a bez něj by byla třída monotónna. Roste štý Martin, věčně domů byl učující Tomáš Kubadidel, zaláskovaná Kevin, zmrzlá Linda, pozdě chodící Zuzka, stížářský Váhrča, ukecaný Samuel, introvertní Monča, pohodová Sára Kolinská, užvaný a zprostý Pavel, sportující Pája, chytrolin Kuba alias Věka, starostlivá Emča, zvonečkový král Honza, psycholožka Terka, prce Katka, stresující Naty, sféra Stéťa a velice svá Sára Šperlová. Všichni dohromady jste vytvořili báječný kolektiv, jenž dokázal společně připravit příjemné chvilky vyučujícím a hlavně svému třídnímu učiteli. Ne vždy to bylo růžové, ale vždy jsme to společně zvládli. Společných zážitků máme dostatek a věřím, že si alespoň na některé budoucnu rád vzpomínáme. Je pravda, že 4 roky jsou dlouhá doba. Navíc jsme měli ještě jeden společný úrok v 5. ročníku. Ještě teď si pamatuju náš první výjezd na sportovní soutěž do Opavy, abyste si sebou přibali kuřecí řízky, nebo Pavla a spaní ve škole, kdy byl spoustu kofory a pak byl jako psající míček, když skákal z jednoho místa na druhé. A ne, já neuznal. Těchto story bylo mnoho a vyjmenovat je tady úplně všechny by bylo zdlouhavé.
Ale přežili jste všichni, to je první úspěch. Jsem se zvedl. Přežili jsme všechny naše výlety, exkurze, výšlapy, akce ve škole, Strassenfest, online výuku a dokonce i poslední výlet, co vyšel bez sanitky a policie. Můžu jen doufat, že jste za těch pár let něco naučili, možná než vědomostí, jako co byla zlatá kula sicilská, je mnohem důležitější to, jestli jste se naučili něco o sobě a ostatních lidech. Já se od vás určitě naučil spoustu věcí. Ty si nechám pro sebe? A rada na závěr. Cokoliv se stane, hlavně vás to baví. Nemá smysl dělat práci, která vám nedává smysl a která vás nebaví. Peníze podle mě nic nezachrání. Pokud budete vydělávat 100 000 měsíčně a budete jezdit z práce 10 večer, čemu vám bude těch 100 000? Ale mám pro některé z vás špatnou zprávu. Úspěch nepřijde sám. Ani ten největší talent vám stačit nebude. Úspěch znamená mít cíl, tvrdě pracovat, dělat chyby a mít odvahu. To, že děláte chyby, znamená, že se něco snažíte a je nesedíte a nečumíte do zdi. Po cestě za cílem uděláte určitě spoustu chyb a stane se hodně špatných věcí, ale důležité je se zase zvednout a pokračovat. Právě to, jak rychle se otřepete ve špatných dnech a jestli se ze svých chyb poučíte, takové momenty učí, co budete za člověka a zda budete úspěšní. Abych si byl jistý, že si rozumíme a že se pochopíme, tak mám pro vás poslední úkol. A přemýšlím, jestli je náhodou někdo první. Vím totiž, že vše, co jsem teď řekl, možná do večera zapomenete. Proto večer, až budete mít čas, zajděte do Google, svět patří těm a počkejte, co na vás vyjde a nezapomeňte to. Děkuji. Já bych možná poděkoval všem rodičům za mnoholetou spolupráci, za to, že jste svěřili své děti a jejich vzdělání právě naší škole. Děkuji vám za pomoc při nejrůznějších akcích, bylo toho strašně hodně a nic se to nedá všechno vyhrávat. Vám, našim devátákům, bych rád poděkoval. Stali jste se velmi důležitou součástí našeho školního týmu. Děkuji vám všem za reprezentaci na soutěžích, ať to byly šachové, sportovní, matematické nebo při reprezentování naší školy na bahnání. Dnešním dnem jste dosáhli první mety na pomyslné cestě za vzdělání. Získali jste základní vzdělání. Moc vám gratuluji. Od září se rozutečete do všech koutů našeho kraje. Budete mít nové spolužáky. Přeju vám, ať se vámi vybrané školy vás baví, ať se vám na nich daří a zažíváte jenom příjemné chvilky. Moc bych si přál, aby vaše ambice neskončily pouze u středoškolského vzdělání. A pokud je to ve vašich silách, abyste si stanovili vyšší cíle, tak, abyste byli v životě co nejvíc spokojení. Děkuju.
rodiče, učitelé, pane řediteli, pane místostarosto a pane starosto. Vítáme vás na našem závěrečném rozloučení. Teď bych vám chtěla předat nějaké maličkosti. Ale jako první chceme taky srdečně poděkovat panu a paní Šperlovým a Fichnovým za zařízení a spolupráci na třídních výletech. Začali poznávat v té době nové děti a dostali vyrůstali spolu. Až doteď jsme tvořili nerozlučný tým a snažili se neustále držet při sobě. Někdy to nebylo lehké, měli jsme mezi sebou konflikty, ale vždycky jsme společně došli ke kompromisu a navzájem se podrželi. Ale teď je na čase, aby každý šel svou vlastní cestou. Do tohoto bodu jsme došli pomocí našich skvělých učitelů. Nejvíce musíme poděkovat našemu panu učiteli třídnímu, který pro nás byl obrovskou oporou, a když jsme to chtěli zdát, věřil nás a podporoval, a to i v těžkých chvílích. Tak, ten nejhorší chvíle vlastně nastaly také minulý rok, a to v podobě koronaviru. Vídat jsme se mohli přes obrazovky a více než polovinu 8. třídy trávili bez svého úžasného kolektivu. Poznamená nás ale i jiná smutná událost, a to byla ztráta naší nové kančelky Knopova, na kterou budeme stále dobře vzpomínat. A stejně tak jako na naši skvělou paní učitelku Bernářovou, Pasalovou a Kajdovou. Všechny s námi měli obrovskou trpělivost a většinou nás připravili na přijímací zkoušky, které jsme díky nim každý zvládli a vydali se sebe jen to nejlepší. Jak by řekla Pášoka Nasledová, musíte to umět prodat. Dále zprávě tedy podotknout, že jsme ve škole chtěli zažít spoustu krásných a nezapomenutelných zážitků, které nám zůstanou už na vždycky v paměti a nikdo nám je nevezme. Je pro nás velmi obtížné nyní odcházet, protože to je jako odcházet od své druhé rodiny. Ale musíme se na své cestě posunout dál. A proto chceme ještě opakovaně poděkovat všem učitelům, kteří se podíleli na této naší procházce života. Jestli byste za námi všichni super učitelé mohli přijít, prosím. Děkuji vám a hezký den.